Ahoj, já jsem Zdenek a v dnešním videu se podíváme na zakopávání. Zakopávání je cvik zaměřený na rozvoj frekvence kroku, čili rychlosti. Zapojujeme a připravujeme více svaly zadní strany stehna, které bývají velmi často oslabené. Hlava kouká vpřed, došlap veden na přední část chodidla a držíme zpevněný a vzpřímený trup. Je zde riziko předklánění. Tak vyběhni!